No. Ne, oni si stejně nedají pokoj. Oni prostě nemůžou, aby šlo proti jejich přirozenosti. Vždyť já si tenhle osud nevybral. Copak jsem si někdy přál? Noc? Co noc? Podléhat temné kletbě? Já vaši krev ochutnávat nechtěl, to mi věřte. Tak proč mě prostě nenecháte být? Vždyť já mohl v klidu žít. Mohl jsem prostě bydlet na kraji vsi, hledět si svého, za nocí mizet do lesu. Mohl jsem... Mohl jsem milovat. Margeto! Počkej! Ne! Neodcházej! Vždyť já pořád cítím tu tvoji vůni, když se mi pod lunou zostří smysly. Cítím ten tvůj láskyplný dotek, i když se mi kůže změní na hustou srst. A slyším tvůj hlas, když... Ne. Slyším tvůj vyděšený křik, kdykoliv zarážím tesáky do těla zvířete. Proč jsi tam tu noc chodila? Výslovně jsem ti to zakázal. Lásko, já tě chtěl chránit. Doufal jsem, že to jednou pochopíš. Jenže to se nikdy nestane. Jak bych si taky mohl přát, abys dál milovala monstrum? Tak si táhni. Tak si táhni ke všem čertům a celou vesnici mám s sebou! Udělali. Chtěl jsem vám dát šanci, ale vy jste jí zavadali. Už ten hlad v sobě nebudu dlouho držet. A bude to vaše vina, slyšíte? Co vlastně jsem? Démon. Zvíře. Lokomot. Bojíte se? Měli byste. Už brzy měsíc zazáří v plné síle. Doufejte, že budou vaše petlice dostatečně pevné. Protože mně došla trpělivost.